Je několik dní po předložení návrhu pekinskou vládou na reformu čínské justice, která by měla přinést kvalitnění práva a zlepšení stavu lidských práv zemi, vydali Spojené státy zprávu, která se na celou situaci dívá z opačného úhlu. Výkonná komise Kongresu pro Čínu v těchto dnech vydala zprávu o stavu lidských práv v Číně. Ta uvádí, že nadále pokračuje zcela odlišný přístup represivních složek k mocenské elitě a k běžným občanům a i nadále dochází k systematickému porušování lidských práv. Zpráva také upozorňuje na vlnu masivních protestů z minulého roku, které ukazují na to, že Čína nadále ignoruje její proklamovanou vládu práva a snaží se především udržet přetrvávající status quo. Výbor, jehož členy jsou i členové kongresu Chris Smith a Sheryl Brown, říkají, že čínská veřejnost je viditelně frustrovaná a ztrácí s laxním vládním přístupem základním lidským právům trpělivost. Chao Chang-ching, čínský lidskoprávní aktivista, souhlasí. Spousta lidí v soukromí i na internetu nevěří, že se strana odhodlá k nějakým skutečným reformám. Někteří jsou proto přesvědčeni, že lidé musí nejprve změnit svá srdce. Zdá se, že očekávají, že ve světě brzy dojde k zásadním změnám. Zpráva dále zmiňuje špatnou úroveň péče o minority, jako jsou například tibetané či ujgurové. Zmiňuje se také o pronásledování náboženských skupin, především pak katolíků, muslimů a praktikujících Falun Gongu. Výbor také vyjádřil znepokojení nad pronásledováním právníků, kteří se zastávají pronásledovaných. Mezi nimi Kao Češenka, který o různých formách týrání během svého věznění a nucené vazby napsal knihu. Pro následování dizentu žene nespokojenost veřejnosti do nových výšin. Často pak dojde i na násilí. Mnozí sociologové se této situace připomínající tlakový hrnec obávají. Když jsou lidé zoufalí, mohou kvůli ochraně svých základních práv zajít do extrému. Mnoho reformních prvků bylo zablokováno, takže se sociální konflikty stále stupňují. Mnohým lidem nakonec nezbývá, než aby svá práva hájili svou vlastní krví. Americký kongres komisi zřídil v roce 2000. Tvoří ji členové Senátu, sněmovny reprezentantů a prezidentské administrativy. Zprávy komise nejsou součástí oficiální vládní politiky.